Musíš zapnout ten štít uprostřed. Dole, vlevo, uvést do pohotovosti. No. Aha, ještě ten Slovák. Tak spustit hru? Jo, spustit hru. Tak pojď. Hele, teďka je 20 minut ticho, to znamená, že 20 minut se nebude útočit. Teď si stav ekonomiku. Tak aby si za 20 minut mohl strašně dobře zaútočit. Takže prostě nezničit. Jo. Tak se zdravě, jak to půjde. Ty krávo. Tak. A vy jste nahoře spolu. No. Tyhle ten Slovák vypadá, že bude hrát dobře. Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building. No jo. Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run. Hej, nikdo mi píše. Tak, postavíme tohle, tamto. Can't place that there, my lord. To nejde dobře jak prase. Co? To nejde dobře jak prase. Co je? Já tu válčím. S čím? Ekonomikou. Jo, takhle. Skoukni ke mně. Your popularity is rising. No. Hezky. To jsem teprve začal. Já mám taky žízeň. Ty máš ještě nějaký sourozence? Co? Ty máš ještě nějaký sourozence? Jo. Aha. Další makejte. Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building. Tam chodí ty. Can't place that there, my lord. Work halted, my lord. This building is currently functioning, my lord. Jo, je to dobré. Táta ví, co je dobré. Can't place that there, my lord. No. Tohle zastavíme. Tohle taky zastavíme. Zastavíme. A tohle zastavíme. Tak co teda? Neříkejte mi, že se k ní nedostanete. Tak už se k ní dostanete. Jo. Stačí zatím.
Our granary stocks are growing, sire. Tam to málo. Iron mine must be built on iron ore. Jo, kluci to tady krásně vyčistili. Tyjo, to jsem asi přehnal, to ekonomicky nevydržím ani ráno. Can't place that there, my lord. Trochu spůdky. Tak. Teď to vidíme jak. Jsou penízky. Prodáme. Tyjo, to jsem dobře posral. The granary is empty, sire. Extra rations. The people love you, my lord. Tak se hospody. Tak co, jak to jde, neseká se to? Neseká se to, ale... Treasury, sire. The people love you, my lord. The people love you, my lord. The granary is empty. Gold is flowing into the treasury, sire. The people hold you in great esteem, my lord. The granary is empty. Gold is flowing into the treasury, sire. The people hold you in great esteem, my lord. Hodně lidí, tyjo. Mám to přehnaný. Co jsem teprve začal stavit. Tak jsem zmatený. Ty bláho. Bude ekonomika. Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. Honem. Jsem měl málo obilnic, tyjo. Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. Vůbec mi nenosají ti parchanti. Nenesou.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. Can't place that there. Moc velká ekonomika na to. The stockpile is full, my lord. Jo, to jsi měl taky vypnout. A tak nevadí. Tak co zákupy? To je zase sekání. To je hrozný stav zákupy. Ups, co je? Jídlo, daně. To prčíc. To řešit. User joined your channel. Čusínek. Tohle je napravdu se musí lootu. User was moved out of your channel. Tak dík, no. Kam jsi nás hodil? Prase jedno. A ne, ale kdo tady to byl? Znáš to, Niga přijde, bude si hrát. No to jo. The stockpile is full, my lord. To ti ožral jsi tady. Jsem rozděl moc velkou ekonomiku, tyjo, to vůbec neudržím. The keep is enclosed. Can't place that there, my lord. Ani kdybych chtěl. Can't place that there, my lord. Not enough gold, my lord. No. Tak tady to pěkně zaděláme. Jenom ho překvapit. Brož. Je, nemám peníze. No, jsem si připravil. Peněžně. To je to prostě neutáhne. Your popularity is falling. We are under attack. We await your orders. Weapons we await needed. Your orders. What is your thinking? My liege. We shall dispatch them. No, jo, chtěl by to nějakou.
proč mi to nejde, proč mi prostě tahají tak málo, to není možný. Čo je moc a čo je zase málo? C2. Hopsinek, kolik je hopsinek? Raz, dva, tři hopsinky. Jedny zrušíme, necháme to na třech. Ty ve, s tím králem si měl zůstat nahoře. To je škoda. No to jo. A tak musel jsem říct ne, že jo. No to myslím. No. To je škoda, že jo. Ty, já nemám peníze vůbec. Přeci to je hrozný. Koukáš na to? Recruits needed, sire. What is your thinking? For your honor! My liege. Ila nihayat al-ard. We await your orders. Distance is no problem. Our blades are keen. We await your orders. To je naprát špatně rozjetý. No strašně přehnaný. Tak rozhodně jsem měl lepší začátek než já. Co, to jsem viděl. What is your thinking? My lead? Can't have you clear here. And she has no idea. We await your orders. We await your orders. Weapons needed, sire. Weapons needed, sire. No, tak jako, tak můžeme dát znovu. Tak to asi žádá. To prdele, já mám úplně chráněného krále, tyjo, tady se jen tak lítám. To je pes, pak strašně easy, že jo, když takhle necháš otevřenýho krále. Pak stačí pár asasinů a čau. Proto krále zůstat vždycky co nejdíl nahoře. S králem. Čau, co je? Myslím, že ne. Jo, jednu tam můžu mít. Teď ne, teď určitě ne. Nevím, jako... Teď jsem si určitě nevzal. Once more onto the bridge. Biamrik, Ilani Hayatil. Žádná to koukáš? Dobrý, co?
Já mám peníze. Tak si nějaký vyděláme. Nějak se zakapal, myslíš? Co? Nějak se zakapal, myslíš? No tak to je v pohodě, to je jenom prostě prorazit, jo. Já o tom takhle prostě budu zamětnit stavar, do toho se tady udělám nahoře armádu jako kráva. Jeee. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. No, Alistair, no. Humiliate. Feel the power. No. Už konečně aspoň trochu ekonomika stíhá. To jinak jako před chvíli jsem měl strašně utopený ekonomicky. Já neměl vůbec žádný přísun peněz. Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. We await your orders. Weapons needed, sire. We await your orders. How can we help? Your popularity is falling. Our food stocks are dwindling, my liege. Ty už je zase přenožený. Gold is flowing into the treasury, sire. Some open. Charge! Constructing. Je to tady opak napad, víš, ona takovou armádu. Constructing siege equipment. Our horses are ready. You have something in mind? Your grace. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Co tenkrát jsem měl takový manévry, to bylo hrozný. Constructing siege equipment. Alhisan usarir. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. To mi ještě kochám. We await your orders. Majestic. Our blades are keen. Our horses are ready. Your popularity is rising. Tak jak já to jen udělám? Co mu tam pošlu? Hlavně kde? Maulaj. Recruits needed, sire. Morna. Buildings are on fire. Někde podpal ten sráč. Ty vole, jestli skočíš krát za hradby, tak je po mně. Sráč. Where's your castle? Ma huwa rihanuk? Khuyuluna jahiza. Al farasu ta'du. Al hisanu sari'. Sumukum. نحن في خدمتك. أمرنا. You have something in mind. We await your orders. Buildings are on fire, sire. What is your thinking, my liege? الحصان سريع. Recruits needed, sire. Ty jo, ještě musím dostavit i pro výrobu žrádla. Budovy. Al-Hisanu sari. Recruits needed, sire.
We're off home. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Beamrik. Čaku. No? No, lad. Tak byste jen lolko? Lolko asi ne. Teď dohrám tohle a budu toho, budu ven asi. Not enough goods. Some okum. Feel the power. Nantabr. We await your orders. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. الحصان سريع. ما هو رهانك؟ عمل أكثر. We are under attack. مولاي. من أستطيع تبلوغك. Recruits needed, sire. أمرنا. العمل جيد. Ani to zmítlete. Má ty praky. You have something in mind? Ty vole, stávám docela. Zabijte to, ne? Ty sráč. Můžu já dát má znova. Ty sráčík. We await your orders. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Má. 123. We await your orders, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Chce to víc koní. Chce to víc koní, tak mu dáme víc koní. Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. Oh, need to stop, brother. Can't place that there, my lord. الحصان سريع. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Tak mi necháme za dveřma, no. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Po
pořád na to čumíš, nebo jak? Co děláš? Sire. Jo, saving. Your grace. Recruits needed, sire. Ah, suspect. Jo. Feel the power. Our food stocks are dwindling, my liege. Co s ním dělám tak dlouho? No teďka mě to docela sundal. Myslel jsem si toho, že ho tam dám hnedka, ale málo koní. Hodně asasinů tam měl. Tak jsem přikoupil další kobily. Constructing siege equipment. Zkusíme to znovu. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Jsou hlavně důležitý ty kobily, že jo? Constructing siege equipment. Tam provalil. Prostě pošahaný asasiny. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Our tools are ready. Constructing siege equipment. Tak, páči. Tak umíte kopat. No, třeba se zastaví. Peněz máme jako šlupek. Our horses are ready. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Armory is full. Constructing siege equipment. Shield ready. You have something in mind. What is your thinking? Can't place that there, my lord. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Can't place that there, my lord. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Set us a task. الشفرة الحادة. My liege. We await your orders. Recruits needed, sire. الحصان سريع. Recruits needed, sire. We await your orders. We await recruits your orders, needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits we await recruits your needed, orders, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Needed, sire. Čekám, že mě překvapí. Recruits s asasinama aspoň. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. الحصان سريع. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Kolik tady je? 63. الحصان سريع. Recruits needed, sire. Our blades are keen. No, ještě udělám, že? Maulaj. The armory is needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Work over. This building is currently functioning, my lord. Our horses are ready. You have something in mind? What is your thinking? Maulay. Recruits needed, sire. My liege. روحي تعطش. المسيرة طويلة. نحن أبطال.
عقولنا جاهزة. We await your orders. Our blades are keen. الحصان سريع. We are under attack. بأمرك. إلى نهاية هنا. ما هو رهانك؟ Work halted. الحصان سريع. لا بس يا عم مش مسويش كوني رويت. Vůbec neuškodí. Al-hisánu sarih. Tak to je trolo. Recruits needed, sire. Feel the power. This building is currently functioning, my lord. Sumukum? La man asra. Maulai? Recruits needed, sire. The armory is full, my lord. Nahnu al istidad. Sanahfir. عمل أكثر. العمل جيد. سكوسين بسني متوقع استحقنا. ننتظر. You have something in mind? تبكر يا عمو. تري ما. نحن أبطال. روح لا. ما هو رهانك؟ المرح دائما. Střílejte po všem, co se hýbne. What is your thinking? We are under attack. Tak, už to padá. Ještě ne. Ne, už to padá. الحصان سريع. مايلي بأمرك. نحن مستعدون. مرنا. مولاي. على كوباتشو. هدفنا. الماء ما أصلكم. من هذا؟ We await your orders. نحن على استعداد. مستحيل. نحن أبطال. الفرس بعد. Our horses are ready. ما هو رهانك؟ بالتأكيد. روح لا تخرجها. خيولنا جاهزة. الحصان سريع. تبا. أسراش تو. بصلا دعوة. You have something in mind? Ty vole, ty jsem klikl na okno. Prdele, ještě jsem to kousne. Nebo nasranej. No, dobrý. اركب مثل الريح. Work halted, we await your orders. Ty vole, to je klikačka. Recruits needed, sire. This building is currently functioning, my lord. A shuffle. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. We await your orders. الحصان سريع. اقتلهم جميعا. الفرس تعد. الشهاب تحلق. لا من أسرع. سننتصر. هدفنا واضح. Our blades are keen. My armor is full. Štyřka. Pětka. Čka, dva, čtyři, šest, sedmička. Our horses are ready. Bien. اركب مثل الريح.
You have something in mind? Recruits needed, sire. No, jeden všichni sem. To je asi asasinu, má to je sráč. To kolik ti sejfů jde? Tak co zabijem? Jo, už jsme zabili, super. Tak už jsem ho zabil. No ale s sebou to byl rychlej krok, takže se musí ještě hodně učit.